Takže posádka blíže k našemu břehu, to je posádka v dráze číslo 1 Veltěžáci a blíže ke druhému břehu, tam je v dráze číslo 2 posádka s názvem Pozdě, ale přece. Takže důležitý okamžik, kdy nás čeká první kvalifikační jízda. Připomínáme, že budeme započítávat do toho konečného kvalifikačního žebříčku, který rozhodne o daném umístění pro finálové jízdy, tak budeme započítávat součet obou kvalifikačních jízd u obou posádek. Dámy a pánové, právě teď se startuje, tak si pojďme užít první dnešní ostrou jízdu. Připomínáme, že spolu s námi sledujete tradiční závody T-Mobile Dračí lodě 2023, které pořádá Veslařský klub Ohře Louny v rámci letního lounského vábení. No a pojďme se podívat na to, jak si povedou tyhle posádky. Jsou zhruba ve třetině trati. Klidně pozbuďte Veltěžáci a Pozdě, ale přece. Oni to vnímají samozřejmě tu podporu, i když tam teď ze všech sil se snaží o vyhecování toho tempa bubenice a bubenici. Tak si to pojďme užít. Veltěžáci v dráze číslo 1, vypadá to, že mají malinko náskoku, ale je to velmi vyrovnané. Teď samozřejmě jde o co nejrychlejší kvalifikační rozjížďkový čas. Veltěžáci mírně ve vedení, zhruba o 2-3 metry, ale ještě zbývá pár metrů do cílové pásky. Teď jsme tady, Veltěžáci rychlejší v téhleté první kvalifikační rozjížďce. Veltěžáci tedy ovládli první jízdu. My se pojďme podívat na čas na monitoru, hned jak ho budeme mít k dispozici. Počkáme si na oficiální údaje od časomíry, ale Veltěžáci tedy prvním vítězem